Lužická sportovní hala hostila turnaj okresní halové ligy ve fotbale. V neděli 26. února se o vítězství utkali kluci z mladších přípravek skupiny C, ve které jsou týmy z Hodonína, Vacenovic, Lužic, Prušánek a Čejkovic. Mladí fotbalisté z Čejkovic se bohužel kvůli nemocem nesešli všichni, tak nemohli dorazit. Ostatní týmy střílely góly celé dopoledne. Mě se hrál dobře v tom útoku, akorát jsem si to představoval jinak. Jak jsi to představoval? Že to vyhrajem jako minule. Tyto turnaje jsou pořádány pod hlavičkou okresního fotbalového svazu Hodonín, potažmo komise mládeže. Každá ze zúčastněných obcí skupiny má za povinnost uspořádat turnaj, jehož výsledky budou určovat první dvě mužstva, které poté postupují do finálové skupiny o zimního přeborníka. O tuto cenu se vítězové utkají v Hodoníně. Hala, v které se právě nacházíme, je hala patřící v podstatě obci Lužice. V běžném pracovním dnu slouží hlavně pro potřeby místní školy, v odpoledních hodinách pro potřeby místního fotbalového klubu, kde probíhají tréninky, převážně místního fotbalového klubu. Mimo to sem dojíždějí i okolní družstva, které tady trénují. A jak sami vidíte, tak přes sobotu, nedělu probíhají různé turnaje, jak fotbalové, florbalové, je tady tenis, je tady volejbal. Zaujmout děti do sportu se v dnešní době stává stále těžší. Určitě je to práce s těma dětmi, je na jednu stranu náročnější, je samozřejmě i příjemnější, co nás asi bude těšit všechny společně, že ty děti dostaneme v současné době aspoň od počítačů, od televizí a aspoň na ty dopoledne, neli odpoledne se věnují tomu sportu. Co vás na fotbale, kluci, baví nejvíc? Asi ten sport. Ten sport a to kopaní do míče. Bezva. A máte nějakého oblíbeného fotbalistu? A chtěli byste být jako on? Ronaldo. Kromě medailí za celkové umístění a cukrovinek pro celá mužstva, fotbalisté obdrželi i individuální ceny za nejlepšího střelce, brankáře a hráče. Dostali jste nějaké speciální ocenění, někdo? Jo, tak ukážeš nám to, prosím tě, a řekneš nám, za co si to dostal, to ocenění. Za nejlepšího brankáře. Lužický turnaj zvítězili Vacenovice s 9 body, na druhém místě skončil Hodonín se 6 body a Prušánky se umístili jako třetí. Vítám vaši činnosti sportovní hodně úspěchů a těším se na setkání příští týden v Bojanovicích.